slovenskou Odetu. Ta svou premiéru v Bratislavě v červnu zvládla a pak byla třetí v tamní ceně Zimní královny, ale už to bylo o nějakých 7 délek za vítěznou Rain Bee, to jsme také viděli v Praze, že to srovnání nějaké máme. Odeta by určitě mohla mířit do té první trojky, uvidíme, jestli to bude stačit třeba i na boj o vítězství. No a pak je tu s trojkou Brenda, na tu nezapomínejme, ta má zatím v nohách pouze jedno běhání, podobně jako Westminster Love, ale to druhé už bývá většinou výrazně lepší. Brenda je německou odchovankyní, stáje Rusty Racing a v sedle má svou trenérku, Vendulu Korečkovou z Westminster Love. Když se na to podíváme matematikou, tak prohrála nějaké 3 délky v tom startu 23. září. To není zas až taková ztráta, samozřejmě ty preference se klidně mohou otočit. Dneska to je sice stejně dlouhý dostih, ale Kristiny se v těch 2 letech velmi rychle posouvají, vyvíjejí a uvidíme, co to přinese po té pauze 3 neděl. Takže 6 klise na startu, favoritka Westminster Love, ale proti ní soupeřky, které samozřejmě mohou překvapit. Libor, tak zbylá čtveřice, koho bys vypíchl z ní? Jak řekl Marek, Brenda taky šla nahoru, to poslední běhání pěkně koncem tam šla. Uvidíme, co slovenská Odeta. Že ty výsledky z Bratislavy nejsou vůbec špatný. První start vítězství, pak třetí místo vlastně v jedničkovém dostihu pro 2letý koně. Takže tam nějaká třída taky bude, takže to je otázka všechno tohleto, ale jak říkám, těch aspektů je hrozně moc. Vlastně ty koně v Pardubicích, ty 2letý vesměs se tady běhají poprvé, kromě Westminster Love. Ne, Brenda tady taky běhala. Takže to je devíza, jo, pro ty koně, který si tady zmákli to závojiště, protože je to trošičku jiný, Bratislava, Chuchle, Slušovice a Pardubice, to je všechno velký rozdíl. Nakonec jich je jenom 5, Marek už to také nastínil, těch dostihů pro 2leté klisny bylo teď na podzim více. No, tak vždycky na ten podzim ty vrcholy, k těm vrcholům 2letých koní to tak patří, protože ne všichni koně začínají úplně hnedka z kraje, postupně docházejí, ty koně dozrávají, takže někdo volí pozdější starty, někdo zase ne, některý koně už ani zase se s nimi ani nepočítá, že vyběhnou jako 2letí, že budou hodně pozdější, že začnou až tu 3letou sezónu, takže to je hodně individuální, ale pravda je ta, že na ten podzim těch lepších dostihů pro ty 2letý koně je vícero, takže tomu asi odpovídá i počet startujících koní. Ale finanční prémie dnes tady v Pardubicích je velmi zajímavá. Jo, to je dobrý, jako chválím pro 2letý koně, vlastně celková dotace 600 tisíc, to už jsou jako pěkný peníze, za to už se 2 kalhoty koupit dají. Děkuji, Libore. Sázkové kurzy, ceny Zimní královny, samozřejmě Westminster Love bude dál první favoritkou 1,9:1. Anonyma 4,5, tak možná reakce na ten poslední start, možná reakce na dobrou formu koní trenérky Manové 4,5. Slovenská Odeta 5,5. Brenda a Miss of Change s oběma ženami v sedle, Korečkovou a Mokrošovou 11:1 a outsiderem je bílá klisna Sám Victoire s Petrem Foretem 17:1. Cena zimního favorita se poběží v Mostě příští sobotu na 1600 metrů a tam právě míří nejlepší klisna ročníku od rodiny Vocáskových Lada. Bude měřit cíly s 2letými hřebci. Tady by byla opravdu velikánskou favoritkou po té, co vyhrála pražskou Zimní královnu, i přestože zůstala v boxech a nepovedl se jí start. Zatím podle těch posledních informací to vypadá, že se cena Zimní královny poběží v Pardubicích zase nadlouho naposledy a bude se stěhovat pryč. Organizátoři už přemýšlejí, jestli znovu nevrátí do programu ten tradiční pardubický St. Ledger na 3 kilometry. Zatím ještě dost času. Nicméně chtějí zachovat dvojden v rámci 2. říjnového víkendu, to je jasné. I když prim by tady vždycky měli hrát překážky, protože tohle je překážkové závodiště a dneska jsme tady viděli, i když ne krosy, tak určitě moc hezké skákání přes ty lehčí překážky, ať už to byly dostihy jako Stříbrná trofej, Křišťálový pohár nebo Zlatá spona.
Tak v boxech Westminster Love, Brenda, teď už i slovenská Odeta s Maročanem Madihim, ale ta se jenom prošla tam a zase půjde zpátky. Monir Madihy jezdí převážně na Slovensku, tuším, že odjel pár dostihů ve Slušovicích a asi dva dostihy v Brně, jinak zatím nemá zkušenosti s českou dostihovou scénou, ale u trenéra Hanáčka je v Bratislavě plně vytěžován. Dnes tedy přijal angažmá na koně trenéra Chodůra. Miss of Change v boxech a čekáme ještě na bílou klisnu San Victoire s Petrem Foretem. A cena zimní královny odstartována, kupředu se vrhá Miss of Change se Sabinou Mokrošovou. Na druhém místě San Victoire, třetí Anonyma, čtvrtá Westminster Love, potom Brenda a Odeta. Tak vypadá to, že Miss of Change nastaví tempo dostihu na 1500 metrů. Jedním stylem vyhrála před měsícem ve Slušovicích, ale tam byla ta konkurence mnohem slabší. San Victoire tam přilétla zvenčí a zablokovala druhou stopu. Potom Anonyma Odeta, Westminster Love čeká na závěr. Podobně jako v tom prvním startu s Adamem Florianem a Brenda poslední šestá. Oni jsou v tom posledním oblouku. A zatím Miss of Change se Sabinou Mokrošovou asi délku vepředu. Anonyma je tam hodně dobře schovaná s Martinem Laubem. San Victoire třetí. Favoritka Westminster Love na páté pozici. Po něj jdou do cílové rovinky. A vepředu stále Miss of Change se Sabinou Mokrošovou. Na druhém místě Anonyma. Tak půjde Westminster Love kupředu. Vypadá to, že už se tam trošku posouvá. Vedoucí klisny malinko slábnou, ale Miss of Change stále zůstává první pod Sabinou Mokrošovou. Miss of Change, Anonyma a Odeta, ale Miss of Change stále drží to první místo. Miss of Change vyhraje ten ledostih. Na druhém místě Anonyma, na třetí pozici Odeta, potom Westminster Love, San Victoire a Brenda. Tak nakonec jsme v pedoku ukázali na správného koně. Dvouletá hnědka Miss of Change, narozená ve Francii, triumfovala v dostihu o 600 000 korun stylem Star Seal. Sabina Mokrošová to udělala, řekl bych, ku prospěchu koně. Nechala klisnu cválat podle vlastního uvážení. Pak už bylo jasné, že ty síly budou docházet, ale ony ty síly docházely všem klisnám. Na té hlubší půdě přece jenom jsou to začínající dostihový koně. Dneska je měkčí podklad a klisny už neměly úplně z čeho brát. A tak to stačilo. Anonyma druhá, Odeta třetí a Westminster Love roli favoritky nepotvrdila. Byl to zase jiný dostih než před třemi týdny. Pod Florianem se prostě nedostala mezi nejlepší. A možná vyhrála i zkušenost. Byl to čtvrtý start hnědky Miss of Change. Jak už jsem říkal, nikdo jiný z tohoto pole neměl tři běhání. Navíc jedno vítězství, jedno druhé místo. Ty zkušenosti se mohly hodit a dost často Sabina Mokrošová v těch oranžovo-bílých barvách vítězí stylem Star Seal. Koně jsou dobře připraveni, dobře nacváláni.